Promiňte, prosím vás, pěkně, pustil byste mě to uličko, děkuju vám. Hergote, ty uličky jsou plný, to je neuvěřitelné, jak jsou nacvakaný ty vagóny. To nedá pořádně? Děkuju. No, co to bylo? To jsou nějaký držadle? Ne, to jsou, pardon, promiň, to jsou držadle. Já už jsem se chtěl málem chytit. Tak, ale dobrý den, pane Dušek. Tak co, pojede to? Nevím. Co, nevíte? Vy byste to měl vědět. Vy to... Když se nebude stávka, tak jo. No právě se vás ptám, pane Dušku. No dobře, vy to sám nevíte. No to je zoufalý. Dušek, a sám neví, jestli to pojede, nebo... Pardon, promiňte. No to byla moje noha, tak to se omlouvám. A, dobrý den, děkuji. Je narvaný, co? To je nacvakaný. Jde to do Rychnova, nebo... Jde to do Rychnov, jo? Tak jo, bych pustila se zpátky, já totiž jdu do Kolína. Tak zpátky, To jste mi dala teda. Kolín, tady ani schůdky na nástupiště nejsou. To snad není. No, to už je ve vlaku. No, tak. Aspoň jedno prázdné kupé, kdyby tady bylo. Jo, tadyhle to vypadá. Tadyhle to vypadá, že by to máme být, jo. To je hezky bejval. Tak. No, konečně klid. Agáta Christy, tu miluju, to má. Chápu, jak někdo nemá rád detektivky, co? To je opravdu s podivem. Tak. No, už se to hnulo. Všecko plný, ty sedadla, no a taky bude pátek, lidi jezdí ze směn, že jo, to je hrozné. Paní Votaváková, jak se máte, vás jsem to neviděla. Co, už to bylo, jo, už vás toho dostali, to jsem ráda, ježiš. Co, do ústavu jste, no, teď vás tam každý hnál, byli rádi, že jste, no jo, tak to dopadlo dobře, děkuju vám, no. Ježišmarja, ježiš, pane Šimek, je to, že malý Šimek tohle, toto roste, víte, že jo, no, já jsem ty, je, vám pak něco povím, že mám vystupovat, to si počkáte, teda, to si vám... Konečně volný kupe, je tu volno, prosím vás, tady. Je tu volno tady v tom kupátku, je, koukám, že, tak si sednu, že, co bych si nesedla. Je, to jsou hitce, to vám po... Mohl byste mi to dát nahoru, bo teda, já jdu až Přelouče. Já, no, do Tanvaldu. Ježiš, já se musím trošku vyloftovat. Vám povím teda, ale to jsou takový, můžete mi to dát? Tak, jděte se luftovat někam jinam. Ale prosím vás, nezlobte se, ale já musím, to se nedá, nezlobte se na mě, ale... Ježiši, vejde se to tam někam nahoru? No nevejde, protože tam nic není, no.
Že to, že to tam vždycky bylo, každou chvíli, jo, to jsou tam... ty spěšný vlaky, on vždycky jezdí každý desátý, hlavně, že je spěšný, že jo, to by se jeden zbrat. Tak to nechte někde, tak já to vyhoďte z okna, nebo co, já nevím, co si budete dělat. Já nesu tady Ešus, já jezdím pro jídlo do nejlepší, pro ty penzisty mají takový vám dobrý, teďka tam jídla takhle, ale necháte mi to všecko tady. Ježiš, já jsem si říkal, já je to snad nestihnu, a pak jsem to nakonec stihla, víte, já jsem nejhorší nakonec, ale on taky má autobus, má spoždění od nás, víte, z mikro to nic, má spoždění a náhodou dneska to všecko stihla, jsem si říkala, dobře, dobře, stihne to, a stihla jsem to nakonec. Že si nesundáte tu bundu, prosím vás, tom horku, to je hrozný, mě jste připomněl, víte, co jste mi připomněl? Ježišmarja, snad jsem si vzala doklady, to by bylo, aby si nevzala doklady, jo, mám je. No, vy jste mě připomněl taky s tou bundou, to se, u nás, Franta Kožíšek, soused, on vedla, on vždycky nosí bundu, a on vám třeba, on v ní bundě spí, to si představte, a já jsem potkala jeho ženu, jo, to si poslechněte, já jsem potkala, jo, vy asi neznáte paní Kožíškovou, že jo, to je potvora hrozná, ježišmarja, to byste nevěřil, že takhle, a ona vám řekne, ten můj spí i v bundě, já slyšela něco jiného, no to bylo hrozný, já jsem se celá na úplně podcast na první chvíli, já jsem si myslela, že se úplně zblázním, no já byla úplně z toho, ale jsou to hity, ježiši, jak to lítá po těch, to je hrozný, to... No jo, jak tam jeme, no. Potřebuji to trošku, kdyby sprdlo. Já teď jste mi připomněl, vy koukáte z okna jako můj starý vdovec. Teda Ježíš, to vám řeknu. Ten taky tak vždycky čučel z okna. Já mu se říkám, kam koukáš? A mu říká nikam. Je to nějaká logika, není, že? Já si povídám, no. Co pak to čtete, tohleto? Co to máte za knížku, tohleto? Co pak to je tohle? Paní, já bych... Já bych, to říká taky moje znak. No, já bych a nic nakonec. Nábych, že jo, no jo. Já bych si rád přečetl knížku, děkuju. Co to máte za knížku? Co to je? Může se, já jsem taková zvídavá bába, že každý říká, ženská, ty tobě to jede jako kulomet a máte pravdu. Já bych vyhrala vlasteneckou válku, že mám pravdu, pane, no jo. A myslím, že to je volné místo, já si tak odechnu, já jsem tak šťastná, že se můžete taky popovídat, to mi ta první manžel 2 roky mrtvej, druhý manžel rok mrtvej, třetí manžel 18 mrtvej, já jsem úplně sama, jenom 4 holý stěn. Já to jste mi připomněl. Takhle víte, jak se na mě kouká nebožtík Arnoš, takhle se kouká. Prosím, to byl pes, to, víte, to byl pes. Prosím, paní. Neproste, co byste prosil? Mě každej prosí, ježišmarja. Já vás neposlouchám, paní. Já jsem rád, že jsem v klidu, že jedu a že si mohu přečíst knihu. Jakou knihu čtete? To by mě moc zajímalo, jestli mě můžete zesvěřit. Co to je za knížku tohleto? Ale to vás určitě nebude zajímat. Ale bude mě to. Mě zajímá všecko, víte, mě zajímá úplně všecko. Co máte za knížku? Co to čtete pěknýho? Agáta Christie. To snad mám všecko, co ta bába napsala. Jak se to jmenuje tohleto? Jak se to jmenuje? Počkejte, já vám tam na to nakouknu. Vražda v tunelu. No to se mě to 14 dní, co jsem to dočetla. To je tak skvělá věc, to byste nevěřili, jak to dopadne. Víte, kde je vrah? Lord James Tyfrent. No tento, a to byste vůbec nevěřil, že to je možné, že ten chlap to udělal tohleto. To byste vážně nevěřili. Pani, já jsem vás žádal, já nepotřebuji, protože vidět, no to není možné. Jak jste říkala, kdo byl Lord Pentreville, on je vrah nakonec, no jistě, to je vrah, ano. No dobře, ale on se převlékl za toho Smise. Kde pak by se převlékl, za to se převlíkla stará Morrisová, prosím vás, to víte, že jo. Kde pak ten má, no to víte, ale to byste nevěřili, já jsem... No tak teď už mi ta knížka je na hovno. No ale tak to, ježišmane, co děláte, se rozčilujete. Víte, úplně tohle zbytek, můžu taky rozčilovat. No, já bych se k vás... Ono snad prší nebo co, zase rozpršelo se teďka, jak to tady pleská, všecko se rozpršelo, že jo. To je úplně vám hrozný, no já se z toho vám já jsem si, takhle spal můj nebožtík manžel v rakvi, to vám bylo nádherný, ale tomu ty tak slyšelo, to byste nevěřil. No, takovej popák, bo, já tu s tebou nebudu, no jo. Já vás prosím, nechte mě vyspat. Já prosím celý život, žádný přidavky mi nedali za dětě, nic jsem neměla, celý život jsem takhle trpěla. No, vy vypadáte jak rumburek v tomhle tam, jak to kláčky, bože můj, já se zblázním z vás, úplně já se stanu vás povedl. No, vy máte jak epileptický záchvat, nebo co to máte najednou, prosím vás, to je příšerný tohleto. To jsem v životě takovýho chlapa neviděla, ještě, že už jsem dávno 15-3krát doma. To jsem tak šťastná, že ježiš, vy se stan modlíte, vy jste nábožensky založený, no co byste nebyl každý je, že jo, dneska. Chce se vám čurat, nebo co, tak si běžte, to si odskočte, prosím vás, to vůbec nemá cenu takhle trpět, no to se vám provalí bokama, je konec, prosím vás, to jsou tragédie, je strašný tohle na konec, ono to prosí, jako by to říkal, ježišmarja, co to vyvádíte, co to No.